Skáču na trampolíně flexy, je to mé nejoblíbenější, dělám jej i v růžovým, což je pro mě skvělý, že krásně vidíte, kam dopadám. Tak jo, jdem na to, pojďte. Arriba, disfruta las cosas.
Yes.
nejvolnější. Víte, co vás čeká? Naše, vaše. Oh,
look at the things you never see. Těšíte? But you... Máme na sebou nějaký 20 mil skoro. We'll be right back.
Thank you.
83 tepů za minutu. Koukejte, posílejte fotky. Tak, teď se dáme jednu na vydýchání. Mezitím mám pro vás mega věc. Aby, já jsem se připravila, kdybych nemohla dýchat, tak to mám napsané. Takže, na našem e-shopu jumping-profi.com máme pro vás odteď až do pondělí slevu. Zaprvé jsou tam obrovský slevy, skoro na 50%, je tam na hrozně produktů. Čechy a Slováci mají na trampolínu doprava zdarma. Ty vado. A ještě dneska pod kódem, když zadáte tento, je na 500, tak vám to odečte 500 nákupu. Když zadáte Slováci tento, tak vám to odečte 19 euro. Takže od teďka do pondělí. Slevy obrovsky na shopu, na trampolíny doprava, Čechy, Češi, Slováci zdarma a ještě pod těmato kódama dostanete 19 nebo 500 korun slevu. Je to wow, jo? Takže my si dáme teď na vydýchání. Chápu, že tohle musíte rozdýchat. A jdeme. Tak co si dáme? Kdybyste tak aspoň psali třeba, co chcete hrát. To by bylo dobrý. Takže my jdem, já vám tam prostě něco dám. A dávám vám tuto, to máme rádi, pojďte. Já jsem si třeba musela reprát, že? Tak jdem! Pojďte. I can swear, I can jump, I say what's on my mind. If I drink, if I sleep.
úspěšně zadávaj. Tento kód platí taky ode dneška. Tak, dneska se mnou, zítra se na vás těší našlapaný kubokňák a v neděli je velká premiéra. Kuba Mařík má cvičení pro děti. To je, pokud si chcete dát nohy nahoru, užít si to chvilku a děti, aby spaly, to je zapněte v neděli v 6 YouTube. Kuba Mařík tam bude mít 30-minutový blog pro vaše prcky. Já tam Dominika samozřejmě dám taky a strašně jsem zvědavá, jak na to bude reagovat, že pro nás pro všechny je to premiéra. Takže koukejte, sdílejte, komentujte nám to, sdílejte s náma vaše zážitky, ať víme, co je dobrý, co je špatný, jaký písničky byste chtěli hrát a tak. A hlavně, jak víme, že makáme, že jo, protože to je fakt šílený. Takže díky.